No, toto je ako... To bude dôkazový materiál pre políciu, vieš, ako to nie je len tak, Dimi. To budeš mŕtvý? Úplne mŕtvý. Ale vieš, buď tak. Zadičko, nechaj už toho Peťa. Furt mŕtvý. Nechaj už toho Peťa, prosím ťa. Furt. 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 Tak. Furt. Dimi. Nikdy ani nevíš, co je furt. Padni nám. Oj. Já ještě úplně mrtvý nejsem. Ještě nejsem úplně mrtvý. Já se probouzím? Já se probouzím? Nebo co? Asi se Čiminko, neprobouzím. musíš byť jemný trošku. Peter nepríde zajtra pre nás zobrať na letisko. Dimi, počúvaj, zajtra pre nás Peter musí Budeš prísť muset zobrať pěšky běžet na na letiště, letisko to nás bude nepříjemné, vyhodí. když budu úplně mrtvý, to bude blbý. Dimi, Pum. Dimi, počúvame zajtra, vieš, to pre nás príde, Peter pre nás Jenom príde, jako. nás zaviezol na to letisko. Dimi, řekni nám tu pohádku Ide babka z kopečka. Tu rozprávku. Ne. Řekni to. Ne. Ide babka z kopečka. Ne. To ještě nemáme. Ne. A Dimi? A Dimi? To musíš dělat pomalu s tím hejbat. A Dimi? No, Diminka nemůžeš vidět. Se musíš postavit na druhou stranu. Aby som strieľal. Pum. No jo, To. Tak a padni na to. teď už nemůžu. Zlatko, už stačí. Víte. Už stačí, poď. Tak.